6 muzikantů přijde před vás, 3 z nich postoupí do druhého kola, 1 z nich může vyhrát, ostatní odejdou domů, rozdupají svoje nástroje a už nikdy se nevrátí k jazzové hře. Dámy a pánové.
No já nevidím, že byste tancovali, vy jenom tleskáte pořád. Tak jo, je to jasný, zatleskejte mu, Taras se vzdal svého vítězství, je to pen chlap.